Dobrý den, zdravím z Velkého Března, stojím před základní školou, kde již druhý den probíhá akce podepisování výzvy základní škole, aby ukončila protiprávní jednání, a to vymáhání nošení roušek ve třídách i v celé škole. Včera, když jsem zveřejnila video, bylo to jak lavina. Ozvalo se mnoho rodičů, kteří chtěli poslat vzor petice. Vypadá to tak, že tato akce vyprovokuje další akce po celé republice. Rodiče, nebuďte lhostejní, bojujte za své děti. Když to nedělají pedagogové, tlačí vlastně na děti, kontrolují je, neumožňují jim vstup, posílají na ně policii, šikanují je. Při tomto nálezu ústavního soudu není zodpovědné za opatření ministerstvo zdravotnictví, ale ten, kdo jej vymáhá. Je zde jasně daná trestní odpovědnost. Tak rodiče, nebuďte lhostejní, přijďte podepsat, určitě bude akce i u vás, nebo se mi ozvěte, najdete mě na YouTube kanále, je tam na mě kontakt, je tam i text petice. Tak se připojte. Tak zítra u této školy v 7:30. Naschledanou.